Dámy a pánové, totálně přepálený spotýpek vás vítá u dalšího videa. Spálený možná taky. Každopádně dneska se, dámy a pánové, podíváme na kompilaci videí, kde lidi ukazují, proč ženy žijou díl než muži. Já jsem muž, takže dlouho žít nebudu, vole. Takže jsem píči. Dobře, dámy a pánové, mám tady nějakou kompilaci, jdeme se na to podívat, ty piče hoši, nevím jak to řve, nevím jak to bude řvát, tyve, nevím. Pojďme se na to podívat, jo, no. Tady vidíte přesně důvod, proč kurva do píče ženy žijou díl jak muži. Podívejte se tady na ty tři retardy, vole. Dva týpci, jeden vole ve fialový mikině, druhý nějaký černý bundě, vole. A týpek pičo svázaný na houpačce, vole, v nějaký izolepě, nebo co já vím, co to je, pičo. On mě prostě pustí, kámo, a on se tam bude točit, jak debil. Čekuj, dobře, prostě víc co. To je normální nápad, ty vole, to je normální nápad, víš co, jako pohodička, ty se tam bude točit takhle dokola jak retard, víš co. Ty pičo, dobře, máme tady nějakého dalšího týpka, vole, nějakého, co to je, nějaký vrt nebo něco takového, vrtáčka, nějaká obrovská, ty vole, nevím. On se na to se... Ty pičo, nebude se na tom točit, že ne? Kam? Nebude se na tom točit ten debil. Mare, člověk se bol... Ty píčo, jak ho to tam, dámy a pánové, zašrobovalo do té země. Každopádně, dámy a pánové, to je tak nějak věc, co by napadla i mě, vole, v práci, takže hoši, mě, jestli nevíde YouTube, tak jsem v píči a budu dělat takovýhle hovna, ty vole, no, nevadí, dámy a pánové. Pojďme se podívat na další, vole, fucking kompilaci, nevadí. Aha. Man got some moves. Ty vole, na motorce. Tady. Jsem myslel, že tu motorku nedal na stojánek, až mu spadne. What the fuck? Taký cleaning, vole, pičovin, tady. OK. Jakoby je to docela zasraný, no, co si budem od prachu a od pičovin, ty vole. Od bordelu, vole, od všeho, kámo. No a co je tam jako, co je tam point? Jemu to uklízí vysavačem, kámo. A tak celá to špatnýho do píče, jako. Celá to kurva špatnýho, to, vole, uklízí vysavačem, kámo. Okay, co to je? Za traktor, vole, to zajebal. Oni se přetahujou, píčo. Píčo, čekuj to, jak si tam jede, ty vole. Tak týpek se hodně rozmrdá. A maminka se taky hodně rozjebala, no, ty vole, tak to je ono. Píče, čím jako kousne do držky, ty vole, já to seru, já to nebudu říkat. Do pusy ho kousne. Tak ne. WTF? Never leave your iPhone near a fox. Ty píče, liška. Čím on mě vzal iPhone, kámo? On mě vzala iPhone, ta liška, a jde s ní do piči. Ty vole! To je zabiják, kámo. Moje liška jde do piči s iPhonem, kámo. Ty pičoši, to kdy... To kdyby se mi, vole, stalo, kámo, pičo, jak tu lišku upeču, on mě seriózně, kámo. Čím jak běží, čím jak si valí, kámo. Už ho nemá, už ho ztratil. Ne, jak se ho bere znova, ty vole, to je... Zabiják, ty pičo. Ta ví, že by ho mohla prodat, vole, koupit si za ně, já nevím co, ty vole, nevím co žerou lišky, vole. It's Supra, máme tady nějakou Supru. Jo, týpci vidí Supru a jsou z ní úplně hotový, kámo. Mě zajímalo, co si ten týpek jako ty vole nastříkal na sebe, to je všechno, kámo, ty si děláš prdel, ne? No to si děláš prdel, ne, ty vole. By mě zajímalo, co si ten týpek nastříkal na ty brejle skurvený, vole, že ty pičo Supra, kámo, vole, jestli jsem nastříkal nějaký pepřák, vole, tak jako... Týpek asi nedopad úplně dobře, no, jako asi úplně asi ne. Ukaž mi tady další pičo kompilaci skurvenou. Děkuji za ten song, vole, za ten dostanou copyright, tak týpek se hodně rozebal, no, tady na nějakým, vole, skútru sněžím, nebo na pičovině nějaký. Tak já tu hudbu vypnu, protože, a tak výborně. Jo no, tak jako, tak hezky spadnu. Týpek se hodně dlouho nevysere, vole, to je jako, tak týpek je co v píči. Když to nějakého dalšího blbečka, vole, na žebříku. Čumek sletí, to vím už teď, je, dyk, no. Co jsem říkal, no já jsem myslel, že teda zle sundá, že ho sundá ten žebřík, ale tak nevadí. Co to kurva je, vole, ryb žrádlo. Ty pičo, on takhle krmí, vole, krokodýla.
Píčo, čum jak na ně čumí, ty ho chtějí zežrat, vole. Co to je za balón tady zase další, vole, vyjebane. Může mi kurva do píči někdo vysvětlit, jak tohle někoho napadne, že tohle pen nepobírám, týpek tam visí, kámo, ono má na balónu, vole. Ej, kámo, ten týpek to nemohl přežít, vole, teď spadl takhle hlavou na to, ty vole, jsem musel zlomit vlasek, debil, kámo, nechápu. To je míč? Jo, je to míč. Já myslím, že to je nějaký kus masa, ty vole. What? What the fuck? Zase další tyhle týpek, co se hodně dlouho nevysadá, vole. Jo, dyk. To je lev. To je Vemola tam, nebo ne? Jo. Není, to není Vemola. Ježiš, co to za dementy, zase ty píčo, no. Tohle dělám já po školách na chodbě, vole. Na chodbách, po školách tohle dělám já, vole. Nebo po škole na chodbách jsem to obrátil, vole. Jsem debil. Co tam dělá, píčo? Co dělá dement, vole? Ježiš, co? Zase pičo na hlavu, kam to nemohl přežít, vole? WTF? Já vím teda jednou, že jako já jsem taky jednou jako hodně hnusně spadl na hlavu, jo, taky jako takhle jsem si úplně zajebal hlavu a přežil jsem to, žiju tady, sedím tady, vole. Bylo to už dávno, ale pičo, ty vole, nechápu, ty vole. Tady vidět, co lidský tělo, vole, vydrží za pičoviny. Ta Audika, ty vole. Že mi to někdo vysvětlit, prosím, jako. Jako já bych to s tím autem udělal taky, jako já bych tam s tím skočil taky, že na tom autě, vole, už jako, to je starý, vole, stará plečka, víš co? Pičo, co to je, kámo, jako to je takzvaně, když řekneš, jako, že jdeš přímo do hrobu, no, tak jako, i v hrobě, no, tak zdar, no. Jako hodně tam skočil, hodně dobře tam skočil, ty vole. Počkej, v tom autě nikdo nejel? To auto je prázdný, kámo. Lol, to auto je prázdný, počkej, to je píčové, to nemůže být prázdný. No tak jede rovně, já jsem si myslel, že to někdo řídí, vole, dobrý. No ona ještě, aby v tom někdo seděl, to by to asi docela týpka zabilo, no, jako to by bylo asi docela jako GG život, no, ty vole. Ukaž mi nějaký další kompilaci, vole, proč muži, nebo ženy žijí déle než muži, já si to vždycky pletu, já jsem úplně debil. Vážně to drží, kámo, tu skurvenou ledničku, nebo co to je, píčo, no, je na střeše, to si nemohl, kurva, jedným skurveným, aspoň, vole, jedným skurveným, vole, provazem zavázat, co je tohle do píče, co tam, vole, levituje týpek, nebo co, jako, kurva, co to je, vole. Jo, tady jsou jenom fotky. Dámy a pánové, já jsem kreten, já vím, já to o sobě klidně řeknu, já jsem debil. Práci mě napadají jakoby, nebo jako v manuální práci, nechodím do práce, víš co, ale chápeš. Napadají mě jako hovna, vole, jako dělám si z toho většinou prdel. Ale svářet, vole, jako s pitlíkem na držce, místo té masky, která ti to kurva chrání, aby ti to neskurvilo oči, ty vole. Dobře, to není, jo, to nesváří, sorry, já jsem debil, já jsem to neviděl, já jsem koukal na ten pitlík. Dobrý, on tam řeže něco flexou, dobrý, tak pohoda, dobrý. Počkej, kdy tohle je ještě víc nebezpečný, než si dát nějaký ochranný štít nebo něco, kámo, protože čum, on tam nějaký pitlík igelitový, nebo já nevím, vole, co to může být. Čum, z toho ti vyletí jiskra, do toho chytne ti to, vole, a spálí ti to držku, kámo. More, ty piče, mám petrigru se, ty vole, no mě zle, kámo. Další, jedu bomby. Prosím, co to je, kurva, tohle? Nechápu, týpci tam prostě stojí pod tím, no, tak jako co? Jo, další vole, co řeže s flexou, vole, no. Ten si nechává docela jako ozářit jako v obličeji, no a hlavu, jako ty vole, ten docela dostává, no. Další, co řeže, ty vole, ten už řeže docela raketu a týpek tam hodně odvážně stojí a drží to, jako. Ty pičo, bych kamo nedělal, vole, nejdi. Proč má hlavu, kurva, v nějaký sekačce do píči, nebo co, vole? Co to, kurva, je? Já nevím, jestli je to nějaká, ty vole, sekačka, nebo tam dřevo už. Ty vole, nevím, co to je, kámo. Další, ty vole, řeže s flexou, kámo, ty pičo. A on to řeže boss ještě. More, bez bot, bez rukavic, bez ničeho, ale má brýle, to cením. Co je, kurva, tohle, vole, co tam dělá do piči? Žere oheň, nebo... Jo, on si zapolé cíko, kámo! To je geniální. To jsem měl v plánu jednou zkusit, dámy a pánové. Tohle prosím vás nikdo nezkoušejte a já už jsem dospěl k názoru, že to v životě zkoušet taky nebudu, vole. Když tady vezmu voňavku, stají, vole, z kapsy, si vytáhnu zapalovač, vole. Tak všichni známe prostě takový ten efekt, co uděláš prostě takhle, kdy do toho foukneš pičovina, ok, chápeš, vole, chápeme to. More, že by mi tohle někdo někdy udělal, abych si o to zapálil cígo, kámo, píčo. Za prvý by mi to odpálilo držku, kámo, ty vole, úplně to tady by mi to zeškvařilo úplně celý dělo, kámo. A za druhý bych si to cíku asi nezapálil. Ale jako svek, no, jestli si ho fakt zapálil, ty vole, to muselo být jedno z nejlepších cík v jeho životě. Jo no, tak týpek tam je hodně jako docela tady na těch drátech, vole, nebo co to je za píčovin tyče, vole, jako. No si o něj věří a dost věří těm týpkům, že ho udrží, co je kurva. To piče, spad mi z toho mezerníku, vole. Jak říkám zase, jak říkám, dámy a pánové, jsem kretén, ale na opravu světla, kurva. Ty pičo, i na opravu světla, dámy a pánové, bych si vzal skurvený štafle, vole, nebo cokoliv, nějakou židli,
abych to opravil. Ale ne, že si předělám celý skurvený barák, vole. Vemu svůj gauč, opřu si ho voz. Jako, je to na druhou stranu geniální, jako... Týpek musí být jako hodně velký inženýr, že, jo? Tak, že ho něco takového napadne, nebo nemusí být jaký hodně dobrý inženýr, ale taky hodně dobrý kretén, vole, což je pravděpodobnější, vole. Tohle by mě, kámo, za celý svůj život ani nenapadlo udělat, vole. No a další debil, vole, s flexou, ty vole, ježiš. Ty vole, tady se to těma dementama s flexou jenom jemží, vole, zase, vole. Tentokrát to dámy a pánové z igelitovýho pitlíku, vole, posunul na trochu jiný level a dal si na hlavu petku, kámo. Tak, tak to jo, no, vole, tak. Mně je zle, kámo, mně je seriózně jako zle. On maluje a stojí na dveřích, kámo. Hej, vole, kdybych šel okolo, i kdyby to byl kdokoliv a šel by okolo, jak bych do těch dveří kopnul, kámo. By se tak roztřískal, vole, že by ho to úplně dojebalo. Ještě by sundal tady ten lustr, vole, co tady visí, kámo. Já nevím, proč mám ty sluchátka, když tam stejně zvuk nehraje, já jsem úplně debil, vole. Ty, co to tady, jo, tady, vole, týpek tady s bagrem, vole, drží tady jako nějakou desku, vole, betonovou a týpek tam jako valí si, no. Jako dobrý, no, týpek tady zase opravuje okna nebo maluje, čistí okna, co já vím, co tam dělá, vole, tam asi maluje něco, nějaký rám, nějaký píčoviny, ty vole. Kurva, co je tohle? Mi přijde, že je roztáhlý, kámo, mi přijde, že je fucking Photoshop, vole, nebo ty schody jsou jako zaklikací, nevíš co. Jo, tady mu to pro změnu drží, týpek, jako, ty vole, no tak to mi je zlé, ty vole. Týpek čistí střechu, kámo, čistí je docela zajímavé, jako, no, ty píčo, jako, hezky, no, jako, docela cením, ty vole. Počkej, počkej, co? Co? Tady ten skurvený bagr do píči, malej, ty vole, který mimochodem, když mi byly tak 4 roky, tak jsem měl úplně sen ho řídit, kámo, makat tady s tím bagrem, vole, nevím proč, prostě jsem byl debil, vole, chtěl jsem makat tady s tím malým bagrem. On tady drží žebřík, aby tady týpek si mohl valit, kámo, na stromě a vole, tady pojebávat strom, nebo já nevím, kámo, ty pičo, jako, no, lidi, dámy a pánové, každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že s tímhle, vole, nedokoukali jsme to, vole, do konce, vole, já na to seru, naschle, já už to tady nechci, kámo, dámy a pánové, doufám, že se vám toto video líbilo, doufám, že jste se aspoň trošičku malinko pobavili, vole, zase přesvícenej spotýpek jak debil, vole, nevím, co je dneska s tím světlem, je to úplně rozmrdaný, vole, každopádně to je všechno, dámy a páni, jak jsem říkal, dejte mi like, dejte mi subscribe, nebo nevím, jestli jsem to říkal, ten debil, vole, ale do píče, já jdu, vole, pracovat taky manuálně, já jdu se inspirovat tady těma dementama, vole, nevím, kámo, jdu vymyslet nějaký nový způsoby, vole, jak, kámo, něco píčou vyrobit, vole, geniálně. Jdu si dát hlavně igelitovej pitlík, vole, na držku a jdu řezat flexu, vole. Okay.